Mrznoucí mlhy téměř celého Česka, Danielo. A pokud jde o náledí, to je nejpravděpodobnější na jihu Čech. Každopádně platí, že současný týden bude od začátku zimy zřejmě nejchladnější. A i když odpoledne budou teploty často nad nulou, rána můžou být i v nížinách až do minus 10 stupňů Celsia. Dobrý večer. Bílá krajina, ať už šlo jenom o tenký poprašek nebo opravdovou sněhovou peřinu, byla dnes ráno v Česku docela častá. Teploty přitom zhruba do minus 5 stupňů Celsia. To zítra nulou celých 24 hodin. Během dne tedy na některých místech sníh zůstane, ale jinde už ho zítra nenajdete. A tenhle týden bude nové sněžení úplnou vzácností. Za to mrznout může, jak zbytky sněhu. Ty totiž do rána zmrznou. Dnes byly na obloze sice povětšinou nudné mraky, ale našly se i výjimky, třeba na Vysočině. Zítra ráno sice budou časté mlhy nebo mrz neukáže. Proti dnešku to může být i docela obráceně než dnes. V Brně třeba pod mrakem, naproti tomu v Novohradských horách se sluncem. Silná bouře Gloria v neděli zasáhla. Zatímco bouře jsou spojené s tlakovou níží, BIS v Aberdeen. 1053,6 hektopaskalu. Zatímco u nás říkáme nočním svítícím skleníkům ze sociálních sítí. Hned ten první ukazuje hlavní město, Pražský hrad, a srovnává. Před 4 roky a dnes. Dnes tedy žádný sníh v hlavním městě nebyl. Každopádně na Lysé hoře ho mají a kromě toho tam byl dnes slunečný západ slunce. Kousek slunce viděli před západem, taky v hranicích v Čechách. Tam ovšem bez toho sněhu. No a když se díváme, jak se pohybuje oblačnost nad Evropou, je tu zřejmé, že se propadá ze severu, ale většinou míří nad jihovýchodní Evropu. Pro Českou republiku teď bude určující tlaková výše. Spíš jen přechodně a na severním okraji České republiky se můžou projevit v průběhu týdne ty frontální systémy, které můžou vytvářet mrznoucí mlhy. Rozptylové podmínky by se přes den měly měnit na dobré. Zvlášť na severovýchodě bude vítr silnější. V noci teploty až do minus 10 při vyjasnění nad sněhem, jinak většinou do minus 6. No a tady úterní počasí. Převládat by mělo oblačno až zataženo, ráno k tomu mrznoucí mlhy nebo mlhy, no a přes den na horách.